Takže chceš to být s tím zabijákem. Zdrijákem. No aspoň tam, kde to přichází, to se to kupuje. Tak jo, díky. Už se bojím, ale sama. Já tak to bude hrozná síla, tyjo. Proto to budeš natáčet, já to budu fotit. Spíš to bojím jako od tebe teďko. Pojď. Už to nelej. Já ještě myslím hustý, ne? Na nohu. No, víš. Třeba teďka nebyla v úplně namočený. Máme ještě záclonu? Jo. Spusty. Havko. Já jsem dneska skriňu. Kámo, koupím ti benzín. K Vánocům kanistr benzínu. A co jsi to mělo? To byl jaký zelený, ne? Ještě co horšího. Hele, tak to... Ne, ty natáčí na Teď- svůj. teď- Ne, nech toho, já to mám Mám nastavený. M-ko, jo. Jo, to jsem tak... A ty velký sirky jsou? Já to zapálím sama, že jo? Fakt jo. No, teď já jsem ti říkala, že to budeš natáčet, tak to zapálím. Nebo jako... Tak jo. Klidně jako pojď blíž, tam to bylo chutí. No a já ty sirky jakoby vezmu, škrtnu s nima a odhodím je a začnu se fotit. Jo. Tak já už to beru, jakože. Doufám, že jim to sluší na tu smrt. Když smrt, tak vypadá dobře. A ty už natáčíš? Jo, já jsem natáčela i to, jak to polívám. To krávo. Ty vole, kámo. To bylo to vzadu, sakra. Zatím to vůbec nechytlo. No. Cítím. Strašný smrad. Musím mi to všechno zakopat. To ještě hoří.